Vrsazová tady má formu. Druhá dojela ve sprintu, třetí ve stíhačce. Na premiérové vítězství. A jejej, tam Veverka dokonce napřeběhla přes cestu. Tak to se málo kdy vidí. Jen tak, že Vrsazová neměla s ní kolizi. Veverka vyvedla Vrsazovou z rytmu. A další Veverka, jen se tam podívejte, jak tam stále operuje. I lesní zvěř je zvědavá na poslední závod mistrovství, poslední závod světového poháru ročníku 2016-2017.